back. We are back. No to hodil, neboj se, my dáme si to potom zpátky. Protože tohle je super hra, ale ještě si dáme Earwax, což je vyložený Cards Against Humanity se zvukama. Máte tam dva zvuky, které musíte prostě co nejvtipně okomentovat situaci, která tam nastane. To je, myslím, že taková nejslabší hra tady z toho, ale vyzkoušíme si ji, že jo. A play. Hej, jsem tam, hej, mám zmrzlinu pěknou. Tak vážně a milý. BGBE, Grizzly, Electric Man, Mate, Markle, Maso, Cactus Mike a Matt, což bude asi Mate. 3, 2, 1. A jedem. Tady se když tak připojíte do publika, tady je publikum, tady vidíte, vpravo dole. Before we start, listen carefully. Tak. You're gonna get 6 sound effects on your device. One of you will be budete mít 6 zvuků a jeden z nás bude vždycky rozhodčí, který bude rozhodovat, který zvuk je nejlepší. Teda, který je nejvtipnější, teda, který jako by na zvuku je nejvtipnější. Vy vždycky volíte 2 zvuky. A musíte prostě co nejvtipněji reagovat na tu situaci, která vám nastane. Jak to jsme jako první? Tak, teď myslím, že vybírá otázku, nebo prostě téma. Teď vybírá téma na svém zařízení, které my budeme používat tak. A je to? Sex s Teddy Rooseveltem. Takže. A jeden. My teď dostaneme 6. Tady to. A tady to. Tak. Vy vyberete 2 zvuky, které by to byly nejvtipnější. Jako máte zvuku, která nejvtipnější komponuje situaci sex s Teddy Rooseveltem. A konec, někdo to ještě nestih, myslím. Když se tam možná vyberu náhodně, nebo jenom jak to funguje. Sex with Teddy Roosevelt. Hello, is anybody there? OK, fajn. OK. Yep. Jako tady musíme být fakt hodně kreativní, tady musíme být fakt strašně kreativní, jako tady u té hry. Tak to ne, ne, počkat, tak to je... Ale to je dobrý. Let the games begin. A teďko vybírá 3, teď myslíš, že vybírá 3 nejlepší. Mám volit 4 moje nejoblíbenější. To bylo hodně rychlý. A tohle je hodně dobrý, tohle je super, tady ten. Má bod. Což musím jít, protože ten byl super, jako. Mate. Je tady Mate. Mate vybírá otázku. Tak to jako to bylo fakt super. Jako myslím, že tam byly fakt hodně dobrý. Mate se rozmýšlí poměrně dlouho nad otázkou, kterou nám dá. Ale jako se to nestihl ani. Tak a co to je? Alternate ending to The Sopranos. Jiný konec Sopranos, není to nějaký film nebo něco? Tady ty 2 tam dáme. Co tam takhle ještě tam kejdou? Něco z hudebky, no to soprán je ženský hlas, ale jiný konec, takže myslím, že to bude nějaký film nebo něco. Tady tak dobrý, já taky myslím, že to nám tak dobrý. Bring it on! ale taky jsou tam dobrý, A všichni dáme úplně stejný styl.
Tak ten, tak tady, tady je hodně morbidní, abych řekl pravdu. Hello. Judge, start judging. Tak máte, to jsem zvědavej. Tohle je super, to se mi by tomu dám like 100%, to je dokonalý. The best sounds have been chosen. They are... Tady je ten. Náš je bot. To je Smajka. Chce taky bot. Meet the judge. Electric man teďko. Test, jako, já myslím, že to, tohle je nejslabší hra, ale jako myslím, že tohle je jako taky hodně silná hra. Já myslím, že fakt bude slabší, ale jako je to hodně solidní hra. Kart nikdo nevybíjá už, dobrý. Třetí rande. Marko, je to hodil error. Vždycky to někomu musí hodit error, nemůže to nikomu nikdy fungovat normálně. Tohleto. Tohleto. Tak. Jak toho půjde stream? Nemám tušení. Dok mi to baví, zatím mi to baví hrozně moc. Mě to baví úplně neuvěřitelně. Bohu ještě obrazy, určitě budou obrazy. Je nejlepší na tom je, že všichni zapomněli úplně na Quiplash, který tam je s vámi na začátku, protože ty ostatní jsou fakt super. Tak. Wrong. Try again. Yes, tak to je. To je taky dobře. Ty jsou super. Ale Rogi tady to první je nejlepší. Tak to je nej... Tomuhle musím dát like, to bylo super. Má to 6 likeů, to musí být strašně moc likeů, protože to je úplně dokonalý. Wolfo, vítej. Mám to ještě bude přehrávat znova a znova. Když se Electric Man nerozhodne. A je... A. To je jasný, to muselo vyhrát, to je super. Try again. Maso teďkon hodně zazářil. Maso teďkon hodně zazářil, protože to bylo fakt dobrý. Ej! Tak, co by jsme tam mohli dát? Tohle to tam dáme, to by mohlo být docela dobrý. Takže, jak zničit pohřeb? Jak úplně zkazit pohřeb? Pojďte. O čem je tahle hra? Musíte vybrat dva zvuky, máte výběr ze 6 zvuků a vy musíte vybrat dva, které nejvtipně ohodnotí tu situaci, která tam teďkon je. Jak jste to řekl, tak mi to začalo jet. No prosím, hele, tak to je dobře. Takže jak zkazit pohřeb? A já rozhoduju, která je nejlepší. This may take a while. To je dobrý. No. Yes. Nope. Ne, to ne. To je tak dobrý. You're fired. Now loading. Ok, naulony. Oh, tak teď vůbec něco to mám dát, protože ty jsou všechny hrozně dobrý. Jako někteří jsou tam fakt hodně solidní. Tady to dáme, to se mi líbí. Má to nejvíc lajků dokonce. Yes. Tohle je super. Ty maso, tak maso objevil svoji nejlepší hru.
Maso vyvěl svoji nejlepší hru, očividně, už má dva body. Já pořád dám ani bot. Pořád dám ani bot. Hrozný. Markovi to jede nebo ne teda? Kejpa, že mu to nejede. Jak už nevybírá prompt. Myslím, že není krátké, myslím, že se dá v pohodě stíhat. Tak pojď, co to je? O čem přemýšlí lovci jelenů, když čekají na jelena? Tady vůbec nevím, mám špatný zvuky. Mám hrozně špatný zvuky. Tady to vemu, tady ty dva. What deer hunters think about while waiting. Kde to taky solidní? Aww. Hey, kitty kitty. Lovci jelenů, koukám, mají poměrně zajímavé myšlenky teda. Já ty bez něčeho mám dát like. Tady tomu dám like. A uvidíme, co zvolí Markl, jestli teda mu to půjde. Masova tak měl taky blbý zvuky, jestli jsme hrozně blbý zvuky, podle mě. Hej, funguje mu to. A je to. To jsem tomu jsem dal like. Nefurt tam ani bot. Ej, už někdo vyhrál. Takže Maso zamaže, Maso asi má další ten. Myslím, že to je do 3 bodů, prosím, kdo má první 3 body, tak vyhrál. Maso nás teda... A měl i nejvíc like, no tak Maso teda nás kompletně zdeklasoval teda. Kurenová Maso, Dukarnos, Electric Man a Mark Billy. 3, 2, 1. Seš tam, Maso. Seš tam. Hello, welcome to Earwax. I'm Mother and I will be your host. Ale to je top hra tohleto. Hey, skip instructions. Skip protocol, shall we? Jedem. The judge will be. Kuranová začíná rozhodováním. Kuranová je naše první porota. Naše první porotkyně Kuranová, která bude určitě velice nespokojená s našimi odpověďmi. Uvidíme, co Kuranová zvolí. A zvolila nám. První slova dítěte. První slova dítěte, tak pojď něco. Moment. Jako mám tam docela dobrý. Dáme tohle. To dáme. Na dvuku nemožný stihnout, jako oni jsou hrozně rychlí tady všichni. Tady asi vidíte, že prostě někteří jsou strašně rychlí. Vy třeba Dukarnos, ten je neskutečně rychlý, ten je skoro v každé hře. I Grizzly třeba je hrozně rychlý, ten je taky skoro v každé hře. Not good. What? Co? Tak tohle to je hodně brutální. Tak to je hodně brutální. Bye bye. Tak počkej, čemu dám like tady tomu, kde to je, tady tomu dám like. To je úplně super, tady to. Oj, Kurenová hodně rychle volí. A je to tohle. Bye bye. To je dobrý. to je dobrý. Electric Man. První bod. Kurenová bude tak rychle, že já jsem na ní nestihl dát like, no já jsem taky mám nestih. Kurenová volila hrozně rychle.
Kurina vás ani nenechá dát lajky, ta prostě jede, prostě volí hned. Ani nás nenechá dát nějaký lajk. Tak, co tam máme? Worst porno ever. Nejhorší porno všech dob. Čet trochu dolevať, co vidět na světě těch zvuků. Wow, fajn, tak zrovna ne. Protože potřebuji něco vybrat nejdřív, potom teprve. Tak, dobrý, teď to můžu posunout. Menší zpoždění, jako tohle zpoždění už nejmenší, co to jde. Už rád jsem, tam nic není, že ne? 1980. Tak to je taky hodně decený. Wow. No tak. Tak ty jsou nejlepší. Tak co mám tady? Co tady, čemu mám tady dát like? Já nevím, asi, jak tam jsou tak dobrý, tady tomu dám like. Tak jsou hodně dobrý. Tak jsou taky strašně dobrý. Tohle je taky hodně dobrý, tohle je taky strašně, to jsem dal like tady tomu. Super maso. Já jsem pořád dostal ani bod tady v té hře. Ani bod jsem ještě nedostal. Ale to je super tohle. Když jsem Dax byl hodně dobrý. Karnos nestíhá volit. Someone is not very good at time management. Don't worry, I'll help you. Tak to je nejlepší. If Guy Fieri's hair could talk. Kdyby mohli vlasy Guy Fieriho mluvit. Tak jo, to tam určitě použijeme. Jo, to je ono, to prostě potřebujeme. Tak. Mám to tam. A ještě jeden, myslím, chybí. Ještě jeden diktafon, tak to nic moc. Uvidíme. If Guy Fieri's hair could talk. A jedem. Jak je druhá polovina? tak to ne. 2020. Breathe deeply. tak to je nejlepší hra toho. to je tak super za toho. Tak fajn, doufám, že jdeme na čas na lajkování. Tohle. Tak jdu Karnosy, vybírej. Uvidíme, co vybere. Já už ty své první body. Judging is done, the winner is... Yes! Děkuju, konečně. Tady musíte mít velkou představivost. Konečně za nějaké body. Hey. You are rewarded one point. Congratulations. The judge is. Hey, tak já teďko, no jo? Tak schválně. Jo, tak to tam dáme. And the prompt is. A je to konec většiny argumentů Kuranové. Konec většiny argumentů Kuranové, vážení. Já se směju sám sobě, jak nejsem schopný připomenout svůj účet, bych chtěl jsem nějaký dole. Nevíte, snad to zvládneš. Konec většiny argumentů Kuranové. Tak na to vás, jsem na vás hodně zvědavý, jako teďkon.
Většině hádek, teda neargumentu, většině hádek, kuranové. Většině hádek, kuranové. Come now, pushing two buttons isn't all that hard. Tak prosím, konec většiny hádek, kuranové. Vzal tu dvě. Tak to. Tak to je dobrý. Tak to je jako zatím vede ten druhý je nejlepší. Kromě taky maniak. Tak teď nevím, tak ten poslední to úplně rozhodně, teď vůbec nevím. Tak tam jsou, jako tři tam jsou strašně dobrý, ale asi dám tenhle. Tam tenhle. To jsem možná moc brzo, vyslal jsem si dát like, ale. Ale tady to je dobrý. To je dobrý tohleto. Kurva vraždí tím, že to pím. Ej, maso, zase! Že jsem nedal toho Marka Bilho, že jsem ho nedal. Chtěl jsem ho dát, ale nakonec jsem ho... Tak teď elektrik jmene, nesmíš zvolit masa nebo vyhraje. Nesmíš zvolit masa, je to jasný? Nevím teda, jak to zařídíš, ale nesmíš ho zvolit. Here's the prompt. Tak pojď. Oompa Loompa's pooping. Oompa Loompa's pooping. Time tak skvělně. Co ten co fakt dobrýho? Počkat, co by, mohli bychom. Tady. Tohle to tam dáme. Tak. Teď jsem měl dobrý zvuky docela, takže pojďme se zvolit ty dva správný. Tak jedem. Not there, you idiot. Tak to ne? Tak jako tak ten druhý to úplně rozsekal. Help. Ouch. Tak to ne? What are you waiting for? Tak to je super. Let the judging begin. Tak to je super. Či kde to je? Kde to je? Chci něco udělat like, ale vlastně kde to je? Tady to. Tak tam jsou nejlepší. Tam jsou sami strašně dobrý. A decision has been made. The chosen sounds are... Tady to musím dát like. To bylo... Not there, you idiot. To poslední taky dobrý. Dukarnos! You are now one point richer. To poslední bylo taky hodně dobrý. Become the judge. So what's your prompt? To je tak super hra tohleto. I now present the prompt. When you open a fanny pack, you hear this. Nevím, co to je fanny pack, to říkám zrovna nevím. To je jedno, stačí vzít něco vtipného. Tam stačí. Tohle a tohle. Nic moc zvuky. V jednoduchosti je krása, v tom nejlepším jako smyslu. Tady to prostě jasně se dokazuje, že v jednoduchosti je krása. Ledvinka. Jasně. Hej, Karel 82, víte, kokaní smešte, jsem velmi rád, že... Proč všichni stop? Tak to ne. Yes. Let the games begin. Počkej, kde to je? Tady to. Tomu dám like. Nevím, koho to je, ale je to úplně super. Stop. Ten goof je tak... The judge has decided. A vítězem je.
To som dal taký. To je tak dobrý grizzly. The point is yours. Enjoy. Super. Meet the judge. Choose the next prompt. Maso musí jít, to je velmi nepříjemné, protože... Aloha, cousins! Vojta Kolář 0220, děkuji ti velice mnohokrát za tvůj nevyřešenou podporu, tak dáme si druhý donate na jednom streamu, když jsem vyhrabal něco na PayPalu. Děkuji, že jsi něco vyhrabal, děkuji velice mnohokrát, tak počkej, já potřebuju si zvolit. Jak by měl začít každý song One Direction? Takhle. Top. Top, tak. Děkuji velice mnohokrát ještě jednou. Já bych tam mohl dát ty zprávy nějak na ten, na ten stream. Nejsme děkuji, že jsme okrabuji to koláři. How every One Direction song should start. Welcome. Tak to tak tady jsou tě samý desku. Tady jsou zatím dobrý, tady jsou zatím hodně dobrý. To bych možná otočil tady ty dva. Tak teď se na tebe zvědavý Grizzly, jako to máš fakt těžký, protože tam jsou fakt dobrý. Tady to, tomu dám like, to je top. Jako jsou, je tady hodně dobrých teďkom podle mě. Takže jsem zvědavý, co zvolí. Tam jsou sami takový dobrý. Trenby driver měj se taky. Doufám, že z toho budou nějaký klipy tady z toho streamu. Obzvlášť tady ty hry koukám, protože tady ta hra jako ta je, myslím, že je bohatá na klipy. Grizzly se hodně Grizzly neví, protože Grizzly to má strašně složitý. Grizzly neví, protože jako tohle je fakt těžký. Dej to, co má nejvíc lajků třeba. Ještě jedno kolo tady toho, se to nějak chytli, jako je to jedno, dám ještě jedno kolo tady toho, zkusit. Já mi se dramate stihne připojit, když nebude hrát maso, tak možná jo. Tohle se musí celý jedno video, jako já vám přemýšlím, že tam je tady tu hru vystřihnu a dám z toho video, protože to je nejlepší. To je tak super prostě. Welcome. Grizzly, čas ubývá. Judging is done. A kdo to je? Winner is? Welcome. Kuranová, ale konec vyřešil se první bod. Tohle je hodně vyrovnaný teda. Tohle je hodně vyrovnaný. Maso musí jet, ale bohužel, teď kody dokonce je porota. Teď je dokonce maso porota. Takže krátké shrnutí války a míru. Tak to jsou nejhorší zvuky. Tak teď tohle bude nejhorší kolo na světě. Úplně nejhorší zvuky. Korona má dobrý, já mám úplně strašný zvuky. Apparently pressing a couple of buttons is more difficult than I had previously thought. A brief summary of War and Peace. Welcome. To je dobrý. Hodně zajímavé. Let the judging begin. Tady tomu, čemu máme dát like? Tady tomu dám like. Maso, vol.
co se rozhoduje? Co se stále rozhoduje? Co se neustále rozhoduje? Co to má velmi těžké, koukám na rozhodování. Já nevím, jestli tady Maso vůbec ještě je, Maso už možná úplně zmizel. Nezajímá, že byl zgur. Maso zmizel! Maso už prostě odešel! Je problém! Maso zmizel! Budeme muset čekat celý tady ten časový limit, tak to je nejhorší! Tak o čem se budeme bavit, hele? O čem se budeme bavit? Zatímco Maso teďkon bude pryč. Mě se taky zajímalo, co vyhraje teda. Doufám, že nejvíc lajků, protože to je můj jasný favorit. A jo, je zpátky, vítej zpátky. Mě tady pořád 49 lidí na tom streamu, co se dneska děje. Zadím si drop, ale bych si dát zase Bidiots. Nebo třeba něco, co jsme dlouho už nehráli, teď třeba Fibbage nebo něco. Nebo Quiplash, že jsme nějaký Andrew Special. You seem stuck, but perhaps I can be of assistance. To je random! Tak to je nejhorší! Ale to je náhodně. Quiplash, dáme si Quiplash, dobře, dáme si Quiplash. Jako abych to chtěl předšet, že Karno zastal, bylo tupé zadarmo. The judge is... Hej, a teď on bude hlasovat. Dáme si Quiplash. Dáme si Quiplash, pak si dáme zase Fibbage, pak si dáme zase Bidiots, pak si dáme zase tohle. Tak, Karno si, tak se předveď. How to keep your roommate from drinking your milk. Jak nedovolit vašemu spolubydlícímu, aby vypil vaše mlíko? To tam hodíme. Bidec je strašně náročný, no. Co je to Quiplash, vidíš? Quiplash je velice jednoduchá hra, kde vám dá nějakou tady ten prompt, stejně jako tady. Další kolo bude ještě, ale ne teď, hned. Kde vám dá tohle, vy musíte napsat co nejvtipnější odpověď. Velice jednoduché. Tak pojďte. Je to dobrý způsob. Ale tady ještě šílenější. Tady ještě šílenější. To je tak super. Co to bylo? Tak co dáme? Tomu dáme like. To je velice solidní. Tak, otázka zní, co vybere Rukarno, snad tom jediném záleží. To si musíš koupit, ne, stačí v prohlížeči na checkbox.tv napsat tam ten kód. A v pohodě hrajete, buď teďko hrajete, nebo teďko se můžete přidat do publika, kde dáváte lajky. A je to? Je to tento. Tento si to Dukarno to je odpověď. Tremlej drivera. To je strašně dlouhý teďkon. A není, jsem to já. Tak, co tam dáme? Tady to tam dáme. Takže, jak si bude historie pamatovat Britney Spears? Jak si bude historie pamatovat Britney Spears? Jak si bude historie pamatovat Britney Spears? Proč je tak dlouhé? Protože nikdo nemá 3 body. Hraje se do 3 bodů a zatím je nikdo nezískal. Zatím je to hrozně vyrovnaný.
Tak, pojďte. Come now, pushing two buttons isn't all that. Dva lidi nehrajou, Maso nehraje, ještě nikdo nehraje. Remember Britney Spears. Tak. Stop. The white zone is for immediate loading and unloading of passengers only. What? Nevšetře to není ani do moderátory, to tak, no. Kromě mě teda. Howdy. Tak to je... To je taky dobrý. To je taky super. Good job. Onward. Tak já vám nechám čas, abyste si dali lajky. Já mám svýho favorita už vybranýho. Dejte lajky, ještě nějaké lajky. Koukám, že můj favorit má suverně nejvíc lajků. Ano, ten je super. Ten je hrozně super. The best sounds have been chosen. They are... Koho pak to je? Grizzly, druhý bod. One point goes to you. Way to go. And the judge is... What'll it be? A nyní... Nyní je porotce. Mimochodem, potom po tady té hře vám dám barvy. Po Lokejovi a Vojtovi Kolářovi dám barvy. Nová píseň Taylor Swift. Time to pick two sounds. Tak pojď, dej mi nějaké pěkné. To jsou nejhorší zvuky na světě. To jsou strašné zvuky. To jsou tragické zvuky. Navrhuji sám sebe, jo, jasně. To se jak pojď, já mám úplně strašný zvuky, já jsem úplně děsný zvuky tady v tom kole. Apparently pressing a couple of buttons is more difficult than I had previously thought. The new Taylor Swift song. Tak. Už máme moderátora v chatu. Kde mi se to také funguje? Možná jo, snad jo. Funguje to také dobrý. Tak to je taky super. Judge, start judging. Tak ty vůbec nevím. Co čemu mám dát like? Tady to je solidní. Já jsem ani nesmíkla skoro žádný lajky. Jako pak to, že by se měli vítěze? A je to vítěz, ale je tady vítěz. A vítězem je... Maso, i když nehraje, ona mu hra dala dva náhodný zvuky a on vyhrál dvěma náhodnýma zvuky, který mu dala hra, no tak to ne. Hej, já mám nejvíc lajků. Tak to ne! Maso je oficiálně neporazitelný. Maso ani nemusí hrát a stejně vyhraje.